Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa na kanále zaplay.cz a já bych vás chtěl pozvat na Minecraftový server jménem GalaxyCraft, který vytvořil Magic Storm. No a vlastně, o co tady vlastně jde? Jsou tady vlastně minihry, jako je například Ender War, One in the Quicker, Kit PvP, Infected, Survival Games a mnoho dalších. Určitě se přijďte kouknout na tento server, je server pro 50 slotů, takže máte tady dost místa. Neberte to jako v uvozovkách reklamu nebo tak, ale chtěl bych vás pozvat tady na tento server. No a už můžete normálně, všechny chyby by měly být opravený, ale pokud by se vám zdálo, že se server laguje, tak chtěl bych upozornit, že server je v beta testingu, takže uvidíme, jestli se tam bude hrát, takže určitě přijďte. Tak doufám, že hodně lidí přijde. Mějte se. Ahoj.